půjdeme k Italům krátce. Jo, protože Italové chyběli už podruhé na světovém šampionátu a tak jejich fotbalové vody rozčeřila jiná věc. Konkrétně majitel Monzy, bývalý italský premiér Silvio Berlusconi, slíbil nováčkovi italské ligy, tedy týmu Monzy, že pokud porazí hráči Monzy teď v nadcházejícím programu italské ligy někoho z těch těžkých soupeřů, jako je Juventus nebo milánský tým, takže přiveze svému týmu do kabiny autobus plný prostitutek. Takhle to řek, naplno. A já se tě, Petře, koukáš jak vejr teď. Ty vole, kde byl celou dobu? Co říkáš téhle motivaci? Je zajímavé. To krásný, jako je to hezká motivace. Očekáváš, že Monza vyhraje nějaký Ivan Hašek zápas? Určitě ne, protože ten je šťastně ženatý a jsou takové jako na rozhraní, takže... Ne, tak je to... Samozřejmě, vždycky jsou prémie, peníze, a proč by nemohla být peníze jakoby možná potenciální nějaká služba? Mně se to jako zdá docela... Tak přece neřeknu, ty vole, že to je blbost. Mohl by přijít k nám dostřelit jeden autobus. Až porazíte Juventus, tak jo, tak jo. Ivane, ty se s tím setkal někdy během své kariéry? Určitě to přizná, no. Já si to třeba zaslechl. Já to nezaslechl. V arabském světě jsem se s tím vůbec nesetkal. Vůbec nesetkal. To je pro mě novinka teď. A v českém fotbalovém prostředí? Českém fotbalovém ještě tady nebyl takový šéf klubu, který by nabízel tyhle ty bonusy. A není to škoda? Třeba se někdo objeví tady Švanci, myslím, že v Brně za chvilku, když budou chtít zůstat v lize. No, já už to nebudu komentovat. Vláďo, co na to asi manželky nebo přítelkyně, když tohle to slyší? Asi si myslí, že to je fór, asi ne. Jako, asi jo. Že jako, to asi nemohu myslet vážně, takže to asi tak vemou ty přítelky a manželky. No. Taková zvláštní motivace. No. Co na to Bára? V pořádku. To je v pořádku. Tak když to mají kluci rádi, že jo. Ty vole, tak tohle je. To. Je to jedno, já v tom autobuse nebudu, že jo, ale... No ne, že to spavuješ, jestli... jako, že to je hezký, že prostě jako... No je to prima, ale taky bych kopačku nebo hokejku doma nechtěla. Ale pojďme se zhodnout, že to je, když jdeš na pedikuru. Je to úplně stejný. Dobře, a dovedeš si... Je to podobný teda. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.